Tak na Hradišti jsme a pojedeme druhý trail. Tamhle běhali srnky. Teď si dáme druhou trailovačku na Hradišti u Strakonic. Fajna, fajna, fajna! Je to velká fajna. Tady ten spodek už je dobrý. Počkej, stoj, stoj, stoj ty svině. Beri, beri. Juhu! Kou, kde to jsme? Víči. Fajna, fajna. Je to tady dobrota? A já. Pojedeme. Jsem nažranej. Nažranej vahna. Je to dobrota. Jdem se nažranej. Dneska bajkujeme na Hradišti. Je to pořádná dávačka, co? Po prvním sezdu. Mobilní uchráci po druhý. Jo, jo, jo. Držte si ruce, držte si ruce. Co, klouzačka? Brta dobrá, co jsem se najet? Lesík poprádý, pojď. Fajna, fajna, fajna. Čo tady máš ten? Je to na jaře, kurvo ten. Kurovec, je to ještě pomlácený. Typhoon. Myslíš? S Typhoon? A jo. Vymlácen dost, no. Tak co, dáš si to? Je to na píči, děti? Tak sejte, sejte. Beri, beri, beri. Beri, beri, beri. Budu mi tam pedál. Ty vole, zadek ti pěkně sklouznu. Tebo. Aha. Co to kurva? Je! Co? Bike šerovačka. Podzimní listí prdel čistí, ty vole. Kde to tady je, vole? Kde to tady je? Kurva! Je klouže jak píče. To je? Co to je tohleto? Ty vole. Kurva. Takový sraz. Tak přežil jsem. A je klopenka dobrá. Jsem vyklepanej jak necky. Druhej trail na Hradišti. Je trošku náročnější. Tady je to zmrzlý. Dosti dost. A pojď. Hopla. Ty měl lebedá radost. Děda lebeda. Co to je tohleto? Co to je? Tady mají náckové. Nějakou sešlost, ne? Vole, co to je? Tak to je trošku jiný level. To je tady to oškrabanou opadá. Píči! Tak už jsme dojeli do cíle, ale tady menší námrazička. Tak s tomhle jsme šlapali s jitrničkama, co ty kluko? To byla paráda. Tak, tak, teď jsme si dali strajl. Nahoru na Hradiště, poslední třetí trail, co?
Very, very. Very nahoru. Docela padáček. Hej, to se bude sjíždět dolů. Z takovýhle slušnýho stremáku. Jsem Marek vymyslel cestu. Lezem tady po skalách. Obská vyhlídka, jak vyšitá. Tady ze spoda si šlapem. Hej, pěkná klopenka. Tak co, jak to jde? Nějak se mi nahoru nechce. Akrát v tom videu to je, jak kdyby zase po rovině, čuráku. Rovinka to rozhodně není, jo. Tyjo, tak tohle byla pořádná hardcore rovina, co? Pořádný padáček. Až dolů. Ten kluk mi musel vytáhnout přední kolo. Musel mi za ní zapli nahoru. A teď to pojedem dolů, co? Jak to většinu bývá. Bude slušný border. Tady tímhle padákem neskutečným. A dneska snad neumřu. Jestli to tak jsou moje poslední slova, tak chci říct jenom, že mám mamku rád. A že nikomu nic neodkazuju a všechno je moje. Pořádná hardcore rovina. Pomoc! Ty vole, tady ty budry jsou úplně na kokat. Tak. Chlapej, chlapej. Ovo to prlo. To je na nový pedály. Co to kurva je tohle to? Jo. Ještě má ten nárazník. Kde jsi dělal štrejchačku? Ten vyšší? Já to za pomalinku posil. Jo. Tak jo. Pojď tam jezdce. Bez hlavýho jezdce, ty vole. Kurva! Tyhle domrdan kořeny, ty jsou strašný. Vem si to na záda, ty kluku. Tak pojď. Pojď. Arrivo! Co to je tohleto? Hrabanka? Pan Hrabanka. Kurva! Ten předek mi ulít jak hovar. Jsi zase podělaný? Už jsi zase podělaný, ty kluk. Tak jeď. Ber. Tady jsou vědý stopy. Ale tady jsou. Můžem. Pojď si. Juhu. A je to tam. Klapka. Dobrý. Tak jsme na hradišti a dáváme si pořádnou převlíkačku. Je tady pořádnej pořáček a takže konec listopadu, tak docela polovička na hradišti. A teď u Kašpero.